Ahoj, já jsem Eva. A já jsem Pedro. Připravili jsme si pro vás sérii videí, ve který vám dokážeme, že řemeslo je cool. Ukážeme si spoustu řemesel a pořádně si je vyzkoušíme. Tak jdem na to? Jdem na to. Pedro, víš o tom, že můj děda byl zámečník, neboli strojní mechanik? To jsem teda nevěděl, Evo. Opravdu? Opravdu. Ne. Ale to neznamená, že ti o tomto řemeslu řeknu něco víc. Právě proto tady totiž dneska máme pana mistra Miroslava Petrželu. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Tak co tady dneska budeme dělat, anebo co se tady obecně tak jako dělá? O čem tady ten obor je? Strojní mechanik všeobecně pracuje s kovy, učí se obrábět materiály nejenom ručně, ale jak už máme v názvu, tak jsou tam i ty stroje, takže se učí vrtat. Brusku uhlovou používají, dají se ještě dělat různé specializace, může používat kovářské techniky, které samozřejmě historicky vychází už od prvního zpracovávání kovů, používá se to dodnes, to tepání, vznikování, potřebuji něco ohnout, hřeju si železo, ohnu si je, připravím, pak používám ty zámečnické práce, brousím, piluju, flexu použiju. Dobrý, to je strašně zajímavý a docela dost nebezpečně. Ale nějaká zajímavost, mě totiž zaujalo, že jste říkal, že tady máte trenažer. Máme tady, pořídili jsme trenažer svařování, správně je to rozšířená virtuální realita a pomáhá to těm žákům si to ošahat, vyzkoušet a vlastně potom, když už jdou na reálnou svářečku, tak už ví, jak na to a už jenom se učí ty konkrétní specifické postupy toho svařování. Mám ještě jednu otázku. Jestli mají tady studenti nějaké zakázky mimo školu, nebo jestli mají nějakou praxi tady mimo ty učebny tady školní? Tak všeobecně žáci naší školy spolupracují dost často na zakázkách. Teď třeba pro hospodářskou komunu spolupracuje škola, jmenuje se to projekt Badatelna. A tam vlastně žáci, zámečníci pomáhají vytvářet nějaké konstrukce, kovové prvky. Samozřejmě ve spolupráci s dalšími obory, ty truhláři a tak dále, co tady vlastně ve škole máme. Tak jo, já si myslím, že nám to stačí a já už se nemůžu dočkat, jdeme na to? Jo. Takže tady je jeden ze způsobů, jak může zámečník dělit materiál. Je to vlastně autogenní řezání, takže klasická směs, acetylen. Takže tady dochází k zapálení plamene a díky té teplotě plavení dokážeme ten materiál dělit. Je to rychlá metoda. Takže opatrně. Takže, mi radši to, takže vy nám to ukážete, jo? Spíš. Ukážu. Takže nejdřív zapínám acetylen. Už tak se nalekněte. To je ta lepší varianta. Okay. Wow! A sám, jo? Sám jde bomby. To je masakr. Pomalu. Pohoda. No a jdem si zasvářovat taky. Zasvářet? Zasvářovat. Máte pomůcky ochranný, kluzy pořádný, je potřeba si chránit i kluži, aby se nespálila odpůvé záření. Zástěry nám pomáhají chránit ještě víc, vlastně vytváří další vrstvu, chrání i ty monterky a u toho svařování občas ten rozstavený kov někam zapadne, tak je to trochu vidět. Tak aspoň ty zástěry chrání. Další podstatná věc, asi úplně nejhlavnější, je vlastně svářická kukla, která nám chrání zrak. Když si poškodíte zrak, tak nevidíte. Nic neuvidíte, jo. To je super, to bude žiprat nějaký superhrdina, Pedro. A samozřejmě rukavice, protože ruce máme blízko toho sváru, si musíme zachránit. Víme tak, všechno? Já myslím, že teď víme vše. Takže jdem na to. Tady máme vrtačku, strojní vrtačku, která nám právě už pomáhá vrtat díry do materiálu. Tady si to musím pořádně utáhnout, aby se nám ta kostička neprotočila. No, tak to co mi to pěkně utáh, to je dobrý. Já teď zapnu vrtačku. Počkej, jak velký hluk to dělá? Tohle je hluk. To je dobrý. Mě, ale když se to dotkne toho? Tak to trošku bude hlučnější. Ty jo, fakt to nemůže odletět? Ne, nemusíš se bát. Ty si řekl, že se mám bát? Ale já jdu trošku dál a ty klidně vrtej.
Já si tady takhle trošku ale asi to má být tady, že jo? Nebo... Teď budeme právě převrtávat díry. Tak jdem na ty to? Ty se bojíš, vej, trochu. Já se bojím všeho. Ježišmarja. Můžu? Jo, jo. Počkej ještě. Ty, je dobrý. Pedro. Ticho, držíte se mnou, jo? Je to trošku cuka, naleknout se. Okay. A to... Dobrý bicák, ale jednoduchý. To je pěkná díra, hele. Pěkná díra. Fakt dobrý. Nejdůležitější je odbourat ten strach. Protože když ten stroj jako neznáš, když ten stroj neznáš a nevíš, jako, co tě čeká, tak no jasně, prostě že, ten strach, že nevíš, první no. Udělám to, co se stane. A pak je to super. Pedro, mi to strašně nabilo. Mě to dneska extrémně bavilo. Hlavně to svařování, to bylo skvělý. Bylo to fascinující. Je pravda, že ses trošku bála chvíle, ale... Samozřejmě, protože když je vedle mě oheň tak blízko, tak se bojím. Člověk musí mít respekt nějaký, ale myslím, že se shodneme, že? Že strojní mechanik zámečník je prostě cool. Děkujeme za sledování, mějte se fajn a vidíme se u dalšího dílu. Čau. Čau.